Tato porota, složená z trpaslíka, piráta a neandrtálce a mé maličkostí, rozhodne o tom, která z těchto masek vyhraje. Aby bylo učiněno všemu zadost, tak každá maska k nám musí přijít, říct nám, co je za masku a proč by měla vyhrát zrovna tahle maska. Já se pokusím překročit svého vlastního psa. Tak. A tady po pravé straně je Brambora a to začínáme. Bramborko, pojď k nám trošku. Stůj. Tak. Tak, řekni nám, co ty jsi za masku. A proč by si měla vyhrát zrovna ty? To je jedno, aha. Dobrá. Tak se zařaď nakonec, ne, doleva. Posuneme se a další maska přichází. Tak. Já jsem vojenský lékař. Ty jsi vojenský lékař. Měl bych vyhrát. Protože se snažil. Dobrá. Tak, můžeš jít. Nadí mi mají ruku. A vyhraješ. Tak, tady máme dalšího. Ty jsi co za masku? Šašek. Ty jsi Šašek. A proč bys si měl zrovna ty vyhrát? Šašku? Protože umím vtipy. Umíš vtipy, ale řekneš nám nějaký vtip? Jo, víte, jak bolníka to zbrálo? Nevíme. Jo, bolí na horkou vodou. Aha, super. Tak, můžeme se zařadit. A pokračujeme. Tak, kdo pak chceš ty? DJ Bobo. A proč bys si měl vyhrát zrovna ty, DJ Bobo? Nevím, aby byl slavný. Aby byl slavný, aha. Dobré. Tak, pokračujeme. Jo, tady jsou nějaké dvě. Tak, co vy jste? Modelky České republiky. A měli bychom vyhrát, protože nám to dalo práci na líši. Dobrá, vlevo. Tak, další. Ostatní se posuňte kousek, jo? Tak. Ty jsi kdo? Ty jsi kdo? Po třetí tanečnice. Aha, ty už jsi třetí tanečnice. Ne. A proč bys si měla vyhrát zrovna ty? Jak nevím, tak nám něco aspoň ukáž jako taneční kreaci, když už teda, ať víme. No, náš neandrtálec tady začíná a ty pokračuj, no, ukáž nám něco. To podle, uvidíme, co na to máš. Ale podle mají ruku. No, ale dobré. Dobré, tak zařadíme se. Posunujte se, ať tu nestojíte. Tak pojď další. No, a ty jsi pak kdo? Ty jsi kadeřnice, aha. A kde máš nůžky, nebo něco? Ve stanu jsou kadeřnice, aha. A proč bys si měla zrovna ty vyhrát? Aby nás učesala. Já nemám. Jestli na nic. Dobrá, zařaď se. Pokračujeme. Ano. Tak ahoj. Můžu členským? Ano, můžeme, počkej. Do vystřihu ne. Tak jo. Ahoj kluci. Přírodní blondýnka a chtěla jsem dosáhnout úspěšné kariéry tanečnice u tyče.
Tady mám Já vám tyčku. chci ukázat. Tady je tyčka. Puka. Ne, tady. Já vám chci ukázat takovou, co jsem si nacvičil. Plá. Počkej. Pěkně. A myslím, že bych měla vyhrát, protože jsem se strašně dlouho líčila 3krát za sebou. Pořád jsem si to sundávala, nandávala. Brala jsem si nějaký, abych si nechala zvětšit prsa. No a všichni se mi tam dívají, takže mi to na prst. Já se tam nedívám. To mě oko tam chytne. No, proto bych měla vyhrát. No, dobrá. Tak zařaď se. Tak, pokračujem. Tak, ty jsi kdo? Halka. Ty jsi holka, aha. A proč bys si měla vyhrát zrovna ty? No, bo jsem se hodně dlouho líčila a chtěla bych úspěšné kariéry v přehlídce. Dobrá. Tak, zařaď se. Tak, pojď dál. Další, kdo přišel? A ty jsi kdo? Myška. Ty jsi Myška, aha. A proč bys si měla vyhrát zrovna ty? Kauají. To je jedno, kdo vyhraje, ale lepší je účastnit se, než být bokem. Přesně tak. To je dobrá myšlenka. Na obě, dobrá. Tak, zařaď se. Tak, a vy jste kdo? Uklízečky. Uklízečky, aha. No a proč byste měli zrovna vy vyhrát? Protože umíme dobře uklízet. Umíte dobře uklízet, Ukažte, aha. umít moji nožku. A jako nová. Dobrá, zařaďte se. Tak, další. Tak, a ty jsi kdo? Moderátorka. Ty jsi moderátorka, aha. A proč bys si měla vyhrát, ty? Ona umí 20 jazyků a ten zrovna neumí? Je moderátorka? Já si myslím, že náš neandertalec chce, abys mu něco řekla. Dál. Tak, dobrá, zařaď se. Pokračujeme. Tak, ty jsi kdo? Pirátka. A proč bys měla vyhrát zrovna ty? Nevím. Jak nevím. Dobrá tedy. Zařaď se. Tak, pokračujeme. Tak, pokud se nemýlím, tak jsi poslední, že? Tak, a ty jsi kdo? Bezdomovec. A smrdíš podle toho i? Co neandertalče? Ano, smrdíš podle toho. A proč bys si měl vyhrát? Protože chci mít barák. Co chceš být? Protože chci mít barák. Ty chceš mít barák, aha, dobrá. Zařaď se. Tam je nulová cena. A máme tu ještě jednoho. Tak, a ty jsi kdo? Bandita. Bandita. Proč bys měl vyhrát zrovna ty? Já nevím, že on to vykopne. Nemusel všechny ukrást, tak mě to dejte. Nevíš, aha. No dobrá, takže to máme hotovo a my se teďkom poradíme s neandertalcem, s pirátem a s trpaslíkem.